Vítá vás, Daria. Dneska takhle trošku netradičně, už v pyžamu, vám chci představit další balíček Witchcasket. A já už jsem ho před chvilkou nahrávala a rozbalila, takže už jsem ho teda viděla, ale bohužel se mi z nějakého zvláštního důvodu v půlce videa prostě nenahrál zvuk. A když jsem se pokoušela to video editovat, tak jsem si říkala, že ho teda dodabuju, což občas dělám, když prostě mě jako zlobí zvuk nebo nemůžu zrovna nahrávat se zvukem. No a asi čtvrt hodiny jsem dabovala video a nevšimla jsem si, že jsem nezapla nahrávání zvuku, takže se to nenahrálo a já jsem se rozčílila a říkala jsem si, že to asi nemá úplně jako význam to takhle dělat a že vám to radši nahraju znovu, i když už tam prostě nebude takový to prvotní překvapení, ale to by tam nebylo stejně, protože bych to prostě už jenom jako hrála trošku tak jako, tak bych to dabovala. Takže se na to podíváme takhle trošku jinak a ještě vám jako bonus ukážu dva krásné předměty, které jsem si pořídila od Bahu a které mě teďka dělají velkou radost. Tím bych možná úplně začala. Mám tady tuhletu nádhernou termosku s tímhletím čarodějnickým motivem. Tak to jsem si pořídila. A pak je tady svíčka s tímhletím designem měsíce a slunce. A už jsem ji tady pálila a voní naprosto krásně. Takže tyhle ty dva krásné předměty mě tady teď dělají radost. No a my už se podíváme na Witchcasket balíček, kvůli kterému jste asi tohleto video zapli. Tak, tématem tohohle balíčku je manifestační magie. A mě by schválně zajímalo, co vám připomíná tenhle ten design. Já nevím, jestli to dobře vidíte. Ale já na první pohled jsem tady v tom viděla Sauronovo oko a když jsem se koukla, jak je tam ta květina kolem, tak mě to začalo připomínat Demogorgona. Či Stranger Things. A tady máme jako ještě obrázek nějaké jako otevřené truhly. Takže manifestační magie. A jako první velká věc, která v balíčku byla vidět, je tenhle ten krásný manifestační deník, a který, já nevím, jestli uvidíte správně ten design. Ale se tady možná ještě jako rozsvítím videjko. Rozsvítím světlo. A máme tady zase takové to jako oko nebo slunce, tam vůbec nějaká bran, dole je měsíc a trošku to i vypadá jako prsten. A ten deník takhle má prázdnou stránku, ale pak začínají všechny ty stránky vypadat vlastně tímhle stylem, kdy máme velmi krásný design. A máme vlastně, každá stránka je pro zapsání nějaké naší manifestace, máme tam napsat datum, vlastně co manifestujeme, takže nějakou tu naši jakoby afirmaci nebo to zaříkadlo, manifestaci. A pak tam máme napsat praktické věci, které uděláme pro to, aby se ten náš sen nebo to, co si přitahujeme, splnilo. A magické věci, které uděláme, aby jsme tu manifestaci podpořili. Takže tady máte takový jakoby dvojí zápis. Takže tohle to by mohl být váš deník snů, nebo kniha snů, a nebo prostě vyloženě zápisník pro všechny vaše přivolávací vlastně kouzla, pro všechny věci, které si budete manifestovat do svého života, což je teda krásná věc a já z toho mám obrovskou radost. Já jsem v první chvíli, když jsem viděla, že tam je deník, tak jsem se trošku lekla, bála jsem se, že bude prázdný, protože ten bych asi
pustila dál, protože bych ho úplně nevyužívala, ale když je udělaný přesně takhle, tak na to se teda opravdu velmi těším. A je to zase takový druh magie spojený s tím právě psaním, který mě velmi vyhovuje, takže z toho mám obrovskou radost. Navíc je krásně zpracovaný, je takový jako pogumovaný a ten design je tady prostě jakoby vyražený. Je to prostě jakoby 3D design, není to tam nějak jako nakreslené, je to tam vytlačené. Vypadá moc hezky, má jako začerněné strany, oranžovou záložku, krásný. Mám z ní radost. Pak tady máme obrázek, zase vzadu máme Demogorgona a Sauronovo oko. A obrázek pro tenhle ten měsíc je takováhle čarující čarodějnice. A máme to zase v takových těch oranžových barvách, takže se to perfektně hodí do toho zápisníku. To je takový trošku strašidelný obrázek, ale celkem se mi líbí a myslím si, že si ho malinko zkrátím, že on se tam úplně nevejde, ale že si ho dám do toho zápisníku někam na tu přední stranu. Takže se mi to tam celkem líbí. Tak, další věc, kterou jsme tady našli, je kámen. V tomhletom černém pytlíčku a zase s popisem to tu máme, s takovou tou kartičkou, která má zase tady takový jako design hezky udělaný a je to konkrétně pyrit. Tady máme zase popis toho pyritu, padá takhle, krásný kus kamene, já jsem ještě neviděla pyrit, který by byl takhle opracovaný, většinou ho znám v surové formě. No ten je moc hezký, velmi výrazný kovový povrch a je velmi těžký, neobvykle těžký. A máme tady napsané, že je to ochranný kámen, ale zároveň je to kámen, který vlastně pomáhá při manifestaci, protože je to kámen štěstí, který láká do života hojnost. Takže zase úžasná věc, kterou můžete využít při manifestaci. Takže kámen. Jako tradiční věc, kterou můžeme vždycky v balíčku čekat. A další tradiční věc je pinetka. A tentokrát tady máme tuhle tu krásnou pentagramovou pinetu. Opravdu nádherná. Zezadu zase máme tenhle ten design jakoby dveří asi. A tohle úplně vidím jako Sauronovu věž v tom. A tahle pinetka se dá úplně krásně využít pro to, abyste ji třeba posvětili k ochraně, anebo i abyste ji nosili právě jako symbol manifestace, někde připnutý, anebo to je úžasný pentakl do vašeho cestovního oltáře, klidně. Že krásná. Zase všechno jsou to takové ty oranžové barvy, takže to spolu hezky ladí. Tak, pak jsme tady měli tenhle ten předmět. Což je zvoneček v krásném provedení. Teď máme tu kartičku s popisem. A vám první ukážu toho Demogorgona tady. A je to tedy oltářový zvonek. Krásný zvuk má. A když se na něj podíváme, máme tady zvoneček nakreslený a zvoneček je i vlastně na té rukojeti. Velice krásný oltářový zvoneček. Takže další věcička, kterou můžete použít, pokud si tvoříte svůj oltář. I když je krásný, tak já si myslím, že si ho nenechám, protože já mám zvonečky dva. Ani ten druhý už pořádně nepoužívám. Mám prostě svůj stálý zvonek na oltář, který mám po babičce, takže ten nahrazovat nebudu, ale tenhle ten je moc krásný. Takže si myslím, že udělá radost někomu a dalšímu, komu ho přenechám. Tak, pak tu máme zase Demogorgona, já si nemůžu pomoct. A máme tady manifestační jakoby rituální držák na svíčku, osvícen. A tadyhle vzadu vlastně máme napsáno, že slouží pro to, aby držel všechny předměty, kterými chceme naší svíčku jakoby obohatit nebo posvětit.
A je to takovýhle velmi jednoduchý design. Kulatý, kovový, černý, s malým držákem, kam pasuje taková ta klasická malá rituální svíce. A vlastně ten prostor kolem dokola je ideální pro to, aby jsme tam nasypali bylinky, aby jsme tam umístili kameny, jakékoliv další drobné předměty, které vlastně chceme zařadit do našeho kouzla. Takže tohle to může být ideální střed vašeho vlastně jakoby rituálu. Krásný, naprosto krásný kousek. A tadyhle v tom takovém tom sešítku tady, kde máme popis každých těch věcí, tak tady je napsané, že tohle to je čarodějnické must have, což je pravda, prostě něco, co každá čarodějnice jako potřebuje. Úžasná praktická věc, naprosto mi to vyrazilo dech. A myslím si, že se to stane součástí mého cestovního oltáře, což bylo téma tuším předešlého boxíku, jestli se nepletu. A to bylo taky pro mě jako takové velmi hezké téma. A myslím si, že tahle a tenhle ten stojánek by mohl být právě součástí toho cestovního oltáře, jelikož já mám na tyhle ty účely, na svým stálým oltáři, buď kotlík, který mi vlastně funguje podobným způsobem, anebo ten svůj středový pentakl, kam si dávám právě různé předměty, které chci do kouzel zařadit. Takže si myslím, že tohle a by byla skvělá pomůcka, pokud bych chtěla pracovat mimo svůj oltář, nebo i případně právě mimo svůj domov, co by chodilo se mnou. Takže super, krásná, praktická věcička, nádherné provedení. Jsem ráda, že to je takový čistý, minimalistický design, že tam není žádný, nic na tom nakresleného, dokonce tam není napsáno ani witch casket. Což je hezké, že to člověk může použít naprosto na cokoliv, takže krásná věc. Tak samozřejmě nesmí chybět ani rituální kit, to je taky taková jako běžná součást witch casketu, tady vám ukážu tu cedulku. A tady máme tedy rituální kit pro manifestační rituál a zase je to velmi jednoduché kouzlíčko, díky kterému můžete podpořit svoji manifestaci. A máme tady takovémhle hezkém designu popis toho našeho kouzla. A jeho součástí je tedy oranžová svíčka. A dva sáčky s bylinkami, které jsou neprůhledné, ale podle popisu tam máme tedy rozmarín a pampelišku. A je to jednoduché kouzlo, kdy použijeme bylinky buď na obalení té svíčky, nebo právě třeba nasypeme kolem té svíčky do toho stojánku. A máme tady i napsané zaklínadlo a vlastně zapálíme tu svíčku a během toho, co bude hořet, tak si budeme představovat, vizualizovat ten náš cíl a tím ho pomůžeme uskutečnit. Velmi krásné, jednoduché kouzlo, které je velmi snadno zopakovatelné, jsou tam naprosto dostupné běžné bylinky. Takové jako klasické kouzlo se svíčkou, které se tady k tomu obsahově velmi hodí. Tak, další věc, která mě celkem zaujala, je opět kámen, ale tentokrát je to kámen ve formě přívěsku. Máme tady zase k němu popis. A když se kouknete na ten design tady na zadní straně téhleté kartičky, tak já v tom prostě vidím Stranger Things a vidím v tom ty hodiny z té poslední série, já si nemůžu pomoct. A tady máme tedy ten samotný přívěsek, je to surový citrín, který je takhle odrátkovaný hezky, aby držel, a daný na kůži, nebo na takovém tom umělé kůži. Všechno laděno do stříbrné, a mě spadly ty z
spadla ta kartička. Nicméně, máme tady u toho surového citrínu napsáno, že to je zase velmi silný kámen pro manifestaci, který vlastně pomáhá lákat jako nové příležitosti do života. A doporučují, aby se nosil na krku právě ve chvíli, kdy chceme manifestovat a kdy se chceme otevřít něčemu novému. Takže to je super krásný kousek zase, který podpoří celkově ten balíček. Takže to je moc hezké zpracování. Pak tu máme voné tyčinky, za které jsem ráda, samozřejmě manifestační, a tentokrát svůní pačuly a pomeranče. Jsou zase černé, tak jako bývají vždycky tyhle tyčinky, a voní velmi, velmi hezky. Je tam silná vůně pačuly, která má jakoby takový ten podtón toho pomeranče, což je velmi příjemné. A máme tady napsáno, že máme rozsvítit, protože tady je napsaný light. Máme zapálit svíčku a vlastně pronést afirmaci, nebo jakoby zaklínadlo. U každých těch vonných tyčinek je vždycky nějaké zaklínadlo. Takže tady máme také zaklínadlo napsané, které podpoří tu naši manifestaci zase. Takže super. Já je mám moc ráda, tyhle ty vykuřovací tyčinky z Vičkasket, protože to bývají většinou dvoudruhové, a že tam jsou dvě přísady v tom, takže nejsou přeplácané, a vždycky velmi hezky voní a ráda je používám. No a úplně poslední předmět, který tu máme, je v takovéhle krásné krabičce, kde máme zase Sauronovo oko. A jsou to tedy manifestační zaklínací karty. A tady máme takový jako ten zámek. A když tu krabičku otevřeme, otvírá se takhle. Tak tady máme. Čtěte si otázku a schválně, jestli vám dojde, jak seriál mě hned napadl. Napadl mě hned Lucifer. Kdo jste koukali, tak určitě vás to napadlo taky. Tak máme tady takovéhle krásné kartičky. Zezadu máme zase Demogorgona, aby jsme to měli hezky vyvážený. A máme tady, já jsem si je už prohlížela, takže jsem tam zašantročila tu úvodní kartičku. Tak já si ji pokusím najít. A tady je. Takhle. Na úvodní kartičce máme vlastně popsáno, jak máme s těmi kartami zacházet, že jsou to tedy karty, které představují různé druhy našich přání nebo tužeb, a můžeme je použít jako součást jakéhokoliv rituálu, případně je vlastně používat při meditacích, anebo je nosit všude sebou, aby jsme mohli zaklínat, opakovat si to zaklínadlo, které je tam napsané. A máme takhle tady různé druhy těch tužeb. Vždycky je tam obrázek a zaklínadlo u toho. Já vám nebudu ukazovat úplně všechny, protože ten design je poměrně snadný, jednoduchý, ale nicméně velmi hezký. Takže takhle vypadají. Což si myslím, že je moc hezké. Je to takový hezký detail, velmi se mi líbí, to zpracování je krásné. A myslím si, že je budu určitě využívat. Já velmi ráda nosím třeba v deníku karty, a myslím si, že tyhle ty karty jsou i skvělé, pokud si chcete dát něco jako připomínku vašich, na to, na co jste soustředění, chcete mít třeba připomínku na svém oltáři, tak tohle je ideální právě mít takovouhle nějakou kartu tam. Případně samozřejmě nějakou tu meditaci a tak dál. A ty kouzlíčka nebo zaklínadla jsou tam moc hezká. Akorát já bych si je asi přeložila do češtiny a zrýmovala si je česky, aby byly pro mě ještě tak jako přirozenější. Tak. Takže to by byla poslední předmět, a to jsou naše zaklínací manifestační
karty. A tím bychom byli u konce tohohle toho balíčku. A já teda musím říct, že se mi tenhle balíček strašně moc líbil. Myslím si, že se mi asi líbil zatím ze všech balíčků úplně nejvíc. A jsem naprosto nadšená z každého předmětu, který tu je. A těším se, až je začnu využívat. Kdybych měla vypíchnout jeden předmět, tak bych asi vypíchla ten stojánek. A kdybych si jich mohla vybrat víc, tak tam pak dám i ty karty a ten deník a tak dále, protože všechno je prostě úplně úžasný. A ten stojánek si myslím, že je skvělá praktická věc a opravdu uvažuju, že ho dám jako součást svého cestovního oltáře, protože tam on bude asi velmi užitečný pro mě. No, tak jo, tak tohle by byl na druhý pokus, nebo vlastně na třetí pokus balíček Witch Casket. A já doufám, že se vám líbil a že jste nasáli takovou tu trošku strašidelnou atmosféru. On je to vlastně balíček určený pro říjen, akorát, že mě přišel poměrně pozdě, protože by ho dlouho drželi na celnici, takže jsem s ním měla problém ještě než přišel. To je vůbec balíček, který má zvláštní energii, protože dlouho byl na celnici, takže to trvalo, než se ke mně dostal. A musela jsem posílat další a další papíry, aby vůbec ke mně přišel. Pak teda se mi hned nepovedlo ho natočit. Pak jsem zjistila, že ho natáčím bez zvuku a když jsem ho chtěla dabovat, tak jsem to vlastně nenatočila, takže je plný jako problémů. A myslím si, že to tak jako symbolicky ukazuje, že cesta za splněním cílů není snadná a je plná různých překážek, které ale je možné překonat. A teď mi došlo, že jsem zapomněla ještě na jednu věc, která tam byla v tom balíčku. A to je taková ta rulička, kde máme nějakou stránku do knih stínů. A měli jsme tady tohle Demogorgona, koukejte. Samoletku, nebo Sauronovo oko. Jedno z toho. A máme tady tentokrát, já vám to tak ukážu, to nemůžete přijít. Máme tady měsíční fáze a jejich vliv na manifestaci. Takže tady máme popsané všechny měsíční fáze a to, jak je využít při manifestaci. Tak, aby to bylo hezky kompletní, tak já to jsem málem zapomněla. A jinak je to tedy tuším z balíčku úplně všechno. Tak jo, mějte se moc hezky a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!